Tak jak oslavíme tu jedničku? Půjdeme do kina. Šla bych na zmrzku, mami. Maminka s dcerou přicházejí k přechodu. Zleva jedoucí dodávka zastavuje a pouští je. Auto zprava také. Mohou tedy přejít. Tohá je ženská, to neobrzdím! Z tohoto pohledu je zřejmé, že auto jedoucí rychlostí 50 km v hodině nemá šanci zastavit, pokud začne brzdit až ve chvíli, kdy spatří chodce. Vzdálenost auta od chodce je v tento moment menší než 28 metrů, které potřebuje k zastavení. Strážce už nelze zabránit. A následky budou fatální. Proč? Kdo tohle zavinil? Je možné takové nehodě zabránit? Ano, je to možné. Důležité je však soustředit se na jízdu a sledovat i ostatní účastníky provozu. Toto platí dvojnásob, jedeš-li po vícepruhové komunikaci v obydlené lokalitě. Pokud zpomalují nebo dokonce zastavují auta ve vedlejších pruzích, dej pozor. Určitě to není bezdůvodné. Jestliže auta v ostatních pruzích zpomalují nebo zastavují u přechodu pro chodce, okamžitě šlápni na brzdu a zpomal nebo zastav také. Pravděpodobně pouští chodce, kterého momentálně nevidíš. A co má udělat chodec? Pokud přecházíš silnici s více pruhy, dávej maximální pozor. Stejně jako se musíš rozhlédnout, než vstoupíš na přechod, rozhlédni se i před každým jednotlivým pruhem. Nikdy nespoléhej na to, že řidič v dalším pruhu rovněž zastaví. Můžeš si tím zachránit život. Pamatuj tedy, jsi-li řidič na vícepruhové silnici před přechodem pro chodce, buď vždy ve střehu. Pokud auta zpomalují či zastavují, zpomal nebo zastav také. Na přechodu pro chodce nesmíš ohrozit a ani omezit žádného chodce. Jsi-li chodec, buď vždy na pozoru při přecházení vícepruhové silnice. I když tě v prvním pruhu auto pouští, v tom dalším tě nemusí řidič vidět. U každého pruhu se vždy přesvědč, že ti nehrozí žádné nebezpečí. Srážku s autem nemůžeš nikdy vyhrát. Chodci nejsou nesmrtelní. Ty to zvládneš, CZ.